Tak dozněla nám skladba, a já jsem sliboval před jejím prvním otevření tónu, že po jejím doznění budeme mít tady v našem rádiu dnes v přímém rozhovoru dva zajímavé, příjemné hosty. Já jsem rád, že dorazili, je tady přede mnou Jan Michal Kubín. Dobrý večer pěkný večer a Jaroslav Kuchař, pěkný večer. Dobrý večer. Pánové, jsme rádi, že jste dorazili v tomto teplém dní, kdy mnozí spíš pohlíží potom, jestli už to není čas někam k vodě nebo se někde relaxovat v přírodě. Tak jsem rád, že jste zvolili naše studio tady v Praze a že můžeme opět povídat pro naše posluchače zajímavé myšlenky, které vždy, když tady jste, tak v té konstelaci našeho nějakého nastavení zaznívají. Takže já jsem rád, že můžeme takto hovořit a. Hned na začátek po, hm, mám na vás nachystanou takovou zajímavou otázku, ke které jsem se dostal víceméně před několika dny. E, zaslechl jsem, nebo hm, někde jsem zachytl úvahu nad těmi e, letošními podzimními volbami, které nás čekají. E, v té v jakési hm, úvaze nebo jakési e, myšlence nad tím, že i když se to tak nezdá, že ty volby, které jsou teď před námi, že jsou stejně důležité a stejně významné, jako byly volby ve 48. roce uh, po druhé světové válce. Jak to vnímáte? Vnímáte to taky tak zásadně nebo to tak úplně dramaticky nevidíte? Tak, uh, tak nabízí se, že ty volby budou opravdu zásadní uh, minimálně, ale ono tam je několik pohledů. Ono je tam uh, pohled uh, opravdu... Z, z, z hlediska té české naší kotliny, Aha. nebo českomoravsko sleský omlouvám se, uh, ale samozřejmě by to, bychom to potřebovali zasadit a musíme to zasadit vlastně do teda evropského kontextu, potažmo světového kontextu. To znamená, to se odehrává v nějakém prostředí. Jo? A uh, je, je opravdu Nabízí se ta otázka, že je to velmi teda třaskavé a vidíme to teďka dnes a denně, protože mám spoustu jednání na té mimoparlamentní politické scéně a všichni hlásí, jako ano, jsme před velkým zlomem. Hmm. Jo, tak, asi Dobře. určitě potvrzuju, že to je významný. Dobře. Jaroslave. Já to udám zase nadhled, můj obvyklý... Uh... V tom kontextu, o kterém se tady bavíme měsíce a měsíce, to znamená, že tady, že, má, že jsme, v, pln, že v plním proudu běží transformace lidstva, je tady snaha zabrzdit duchovní vývoj, je tady snaha zotročení populace, je tady snaha vytvořit podmínky prostě kontrolovaného, kontrolované společnosti, plně, nejenom kontrola pohybu, ale kontrola vědomí, když to řeknu úplně obecně, hmm. tak v tomto kontextu by se dalo říct, že ty volby jako nemůžou tenhle ten trend nebo tenhle ten gl globální souboj nějak ovlivnit nebo zastavit nebo změnit výsledky. To by ale bylo jako trošku laciný. Samozřejmě každý člověk svým vědomím a svým konáním může, může ovlivňuje jako to, co se děje v tom kolektivním a v konečném důsledku jedna malá země může být, může být tím, jak to říct tím, kapkou, to, která tou kapkou, převáží která to... převáží ten třeba pozitivní směr, a, a jeden volič nebo jeden člověk, který se rozhodne něco udělat, je tou kapkou v té kapce. Tak, jo? Takže toto tak. takže to Ta je molekulou vody. Tak to je to, ano, ano, to je, to je vlastně na tomto krásný. a Takže z tohohle pohledu. Uh, je to tak, že ty volby můžou rozhodnout o čems, ale nemyslím si, jako v takový té reálné politice toho, co se bude dít v parlamentu, ale spíš právě jako v celkovém nasměrování, uh, nasměrování toho, co se bude dít dál. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Možná bych k tomu ještě dodal to, ano. že uh, ty. Signály strachu nebo nejistot a proč ty volby jsou tak významné, je, že sílí ten centralistický pohled a aktivity Evropské unie nebo vůbec globalistů. Ano? Uh -huh. A uh, otázkou teďka je, protože lidé rozhodují, řekněme, že volby ještě pořád něco můžou rozhodnout, teda uh, Takže záleží na tom, jestli lidé tomu rozumí, jestli to vidí a jestli chápou, tu důležitost. Jo? V rámci té mimoparlamentní politické scény, jak říkám, probíhají jednání a všichni vidí, že v momentě, kdy by si v tomto okamžiku tam prostě sedli piráti s ANO nebo piráti spolu, takže prostě bude pokračovat ta centralizace, bude pokračovat to, co vlastně zažíváme od minulého roku a tento rok. Jo? Tak, jak tady Jarda řekl, jsou to samozřejmě ale dlouhý cykly a ta společnost se nemůže vrátit do toho, co vlastně je přežito. Ano a to nevím, jestli ti lidé jestli tomu rozumí, jestli to chápou. Um, ten starý systém, a já bych teďka nevím, jestli teďka už rovnou hned, ale um, možná uh, by mohlo teď, teď zaznít, to, že uh, vlastně všichni na té parlamentní i na té mimoparlamentní scéně svým způsobem většinově prosazují ten starý systém. Jinými slovy, v rámci vývoje v novověku, tam prostě to lidstvo mělo prostě boha, nebo nějaký vyšší principy, nějaký ideály, mělo tam třeba to křesťanství a prostě na základě něho vlastně, vlastně konalo. Ano? V rámci toho novověku potom ale došlo k tomu, že vlastně se ten Bůh, ty vyšší principy ztratily a řekli, hele, máme tady vědu, máme tady přirozený e, přírodní zákony, jenže když se na to podíváme dnes, například vys očkování, vys prostě genový manipulace, tak vlastně popírají i ty přírodní zákony, e, takže poručíme větru ještě, jo, jsme zpátky v nějaký blížící se diktatuře. a ve finále e, vlastně i ty společenské zákony jako ekonomie, která vyplývá z těch přírodních zákonů, je dneska popírána. To znamená, e, to je fakt jako problém a oživovat tenhle ten starý systém je prostě špatně. Hmm. Tudíž e, potřebujeme opravdu najít a navrátit se k tomu, co opravdu je tou podstatou, co je tím přirozeným řádem. Nevím, jestli jsem byl srozumitelný. Jo, nevím, jestli to nevyplašilo posluchače, kteří právě čekají, že, že, že ta, to, to, co by mělo být to správný návrat jako by k, té, k, to, k tomu minulému, ale tomu zdravému z toho minulého. Takže uh, asi, asi se k tomu ještě dostaneme. Jaroslav, vy se nakláníte k mikrofonu. Jo, já bych povídeňte. jenom to možná tak schrnul do těch takových tří, tří strategií. jo. Uh, První to jsou udržovatelé starých udržovatele starých pořádků, to, to, to jsou ty současné parlamentní strany ve směs pak, pak jsou tady různí opraváři, ale ty si myslí, že stačí třeba vyměnit politiky, nebo prostě nějakou jednu dílčí součást nějaké detaily, změnit, zmenit. nějaké detaily a všechno bude funkční. Jo? A to, co říkal Honza, tak vlastně říká, jako ani opraváři, ani udržovatelé starých pořádků je potřeba změnit uh, společenský systém, je potřeba změnit paradigma, je potřeba změnit hodnoty. Vystavě to znovu od začátku, tu společnost. Jo, tahle společnost je společnost boje hmm. a ne spolupráce. Takže, takže to je ten cíl. Jo? To je to, co vlastně cesta razí od začátku, tuhle tu základní myšlenku a je pravda, že tohle e, vysvětlit našim případným politickým partnerům je jako dost obtížné, protože prostě ten mindset, tak se to řekne česky, ten setrvačnost. ten tam myšlenkový a myšlenková vy, myšlenkový vybavení, jo, který mají, tak, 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 vlastně jako, jako oni si to oni to vyslechnou, řeknou jasně, ale vlastně neumí si představit, jako co to všechno znamená, jaký mají důsledky. no, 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 no. no hmm, jo, hmm. Takže to je ta, to, je, to je to, co teprv vlastně ještě díky té krizi, která jako už je a ještě se na nás bude valit, tak jako to jim poté prvé začne otvírat oči, stejně tak voličům. Hmm. Takže myslíte, že, že je potřeba nějaká os, osvěta, která je s tím spojená? Nebo... No, o tu se snažíme velmi intenzivně už mnoho let, nebo mnoho let Honza, Honza ještě díl, ale cesta existuje 4 roky. Takže, takže jako celou tu dobu se snažíme tady tohleto vysvětlovat, ale v, zase v rámci našich možností, které máme. Hmm. Jestli k tomu ještě můžu dodat... Určitě povídejte. Um, my používáme takový příměr ve společnosti, nebo v jakém stavu je společnost. A když to přirovnáme k pacientovi v zdravotním systému, tak my říkáme, že vlastně ta společnost je pacient na jednoce intenzivní péče. Že všechno, prostě, co by přírodně mělo v něm fungovat, tak vlastně je saturovaný, prostě dodáváme kyslík a dodáváme krev a dodáváme živiny a odvádíme toxíny. E, takže e, ten člověk je prostě dlouhodobě prostě v problémech, ve velké, velké nerovnováze. A Jakým způsobem teda vlastně můžeme toho člověka uzdravit, který je na ty jednotce intenzivní zimní péče? Uděláme to nějakými farmaky, nebo vezmeme skalpel a uřízneme to, co jako příroda vy, vyrobila? To není přeci návrat k původní biologické funkci toho organismu, no. To znamená, to nevyřeším ani tím, že vyměním prostě zařízení, který mu bude lépe prostě dodávat kyslík saturovat krev a tak dále, anebo že mu prostě s tím něco uříznu. To znamená, uh, a teďka to vyeskalovalo do, do, toho chaosu v rámci toho covidu, takže to je vlastně ještě víc jako otevřená, otevřená, uh, otevřený problém. A uh, tam je potřeba prostě uzdravovat, ne léčit. To znamená, tam ne není potřeba vyměňovat ty zařízení. Uh, tam je potřeba opravdu se na na navrátit k tomu původnímu, proto říkáme prostě návrat k přirozenému řádu a uh, věcem, které jsou staré, staré, dávno vyzkoušené a dneska jsou vy vytržený do oprovský nerovnováhy. Hmm, hmm. Jak jste to popsal, ten obrazek mi naskočil člověk s diagnozou, který má... Uh krvácení do mozku, k k k který má srdeční kolaps, který má u ucpaná střeva, skolabovaný <laughs> metabolismus. A když jste se zeptal, co s ním, tak mě napadl jediný zázrak, jako, že mu může pomoci. Asi tak, jak když uzdravoval Ježíš nebo nějací ti Bohem povolení léčitele, jestli, jestli to vnímáte podobně, že, že také jako to uzdravení je, je možné jít tou cestou nějakých čajíčků nebo živin, a, a nebo, nebo opravdu nějakým šokem, který přivede tu společnost k tomu, že procitne a uvidí věci jinak. Je to o změně podmínek, jako jestli jsme tvořili dlouhodobě, nebo byly nám vytvářeny dlouhodobě podmínky, které nás dovedly na tu jednotku intenzivní péče, no tak pojďme ty podmínky změnit a pojďme postupně teda vytvářet podmínky pro to, aby to, co bylo zablokováno, a vytvořili ty nerovnováhy v té společnosti, v tom organismu, v těch rodinách, v těch firmách, tak pojďme vytvořit proto, aby znova se obnovily ty energetické toky. Hmm. A proto prostě víme, že dneska, a teďka mě možná někteří posluchači budou možná proklínat, jenom západní medicína na to kouká jenom z pohledu prostě. Toho, toho hmotného těla. To vnější, Ale no. východní medicína tady je v prostě tisíce let a funguje. Mm -hmm. a, a, a proč ji musíme zahazovat? To znamená, to stejné, to my potřebujeme na to koukat ze všech možných úrovních a ve všech těch úrovních to léčit, respektive uzdravovat, to znamená vytvářet ty podmínky pro to, aby ten organismus začal léčit sám, protože mm -hmm. ta chemie to za něj neudělá, ten skalpel za to, to, to za něj neudělá. To znamená, to stejné je potřeba udělat v rámci těch společenských Jevů, dějů a to, to víme. My to umíme změřit. Hmm, hmm. Já jenom dodám jednu věc a to je to, že možná ten zázrak bude potřeba a já věřím teda, že přijde. Ale nebude to neznamená to, že vyskočit, že budeme jako vyskočí, budem vyskoč, vyskočíme z týpky jako společnost a budeme jako všichni v cajku, to ne. Hmm. Budeme se to muset odmakat. Hmm. Ale ten zázrak může přijít v tom, jako že nám bude dána vůbec šance. Hmm. Jako hmm. něco pro to udělat. Že, že se prostě ta konstelace toho všeho dění hmm. nastaví tak, že, že to nějaké osvícení nebo procitnutí jako bude moc vůbec... Řek, řekněme, že, že, že dosáhneme nějakého limitu, nějakého procenta lidí, kteří pochopí dostatečně ty věci a začnou jednat a, a výsledkem toho jednání bude ta změna, ta změna podmínek, o kterých mluvil Honza a postupně tu společnost to může nakopnout. Mm. Jo? A jenom, aby jsme neměli pocit, jako, že to je něco, co bude trvat desítky let. Když se tohle v historii stalo, že nějaká, nějaký město nebo nějaký stát, jako, že se dostali do k moci nebo k vedení lidé, kteří to mysleli dobře, tak pak to byla otázka jednotek let až deseti let a ta společnost byla úplně jinde. Při současných technologiích a schopnosti jako organizovat práci, to může být ještě rychlejší. Tak doufujeme, uvidíme. Je to opravdu ten potenciál, je obrovský, lidský. Zkuste si to představit ještě jinak. Zkuste si to představit tak, že 90% toho, co vytvoříme, vysajou ty globální elity z toho systému pro sebe. Jo. 90 to je můj můj odhad a nebudu teď dělat to jako kalkulačku a excelovou tabulku, abych to jako ukázal, ale, ale nějak tak mezi 80 a 90 to je, tak si představte, že by to zůstalo lidem, nám, všem, no. jo, společnosti, jak by to změnilo, jak rychle by to vlastně nakoplo normální fungování. Jo? A to i kdybych jsme zahrnuli tzv. veškerý externality do nákladů výroby a bylo to všechno v rámci teda toho, že Země bude fungovat, že, ne, že nepůjde proti přírodě a tak dále. Hmm. O, jako to, co říkáte, jako má do určité míry logiku, na druhou stranu to zaznívá dost levicově. <laughs> Vůbec ne. E, jako v určitém slova smyslu, když se dostanete do toho středu, do té do pozice toho přirozeného řádu, tak, tak tam jako ztrácí smysl po, pojem levice, pravice, zelená, e, modrá. Jo? Jako to, je, to je vlastně úplně jedno, protože ve skutečnosti řešíte ty problémy kauzálně tak a tím pádem jako udržitelně a tím pádem jako pro všeobecný rozvoj všech bytostí vlastně na hmm. planetě. Jo? Hmm. Já jsem to ani nemyslel z toho pohledu, možná jsem to neřekl správně, levicově, jako uh, postižený uh, v tom starém vidění, jako jsem postižený také tím rozdělením světa. Nicméně jsem myslel to jestli to řešení je to, že, že dejme tomu se těm skutečně nejbohatším vezme a, a oni budou odděleni od toho svého nějakého výdělku, že, že tím pádem vlastně nastane ten stav, že všichni lidé pak jako budou šťastní, protože samozřejmě to, to může být něco, co, co se ukáže, že že um, uměl hospodařit s věcmi ještě, ještě další stupeň umění, než, než jenom no, ty peníze odklonit od někud. To takhle jsem to vůbec nemyslel. Ale když už jste to takhle vyslovil, no. tak zase jako je potřeba říct jednu věc: v přírodě všechno, když, když roste, tak má svůj limit. Stromy nerostou do nebe, se říká. Jo? A jeden z velkých problémů, vlastně jako ze základních problémů téhle společnosti je, že korporace rostou svojí velikostí tak, že převáží vliv občanů. Jo? A dneska, řídí, dneska, dneska, jsme jako ve stavu, kdy z nějaké plutokracie, rozkrádání jako korupce se, mění se tahle společnost nejenom naše mění v korporátně fašistickou. Jo, to znamená korporace určují běh světa a, a my se stáváme otroky těch korporací. A politici v tom jsou jenom jako loutky. Takže takže omezit vliv jako takovýchto organizací je, je jako, ne, nejenom v pořádku, ale je to, je to úplně bazální věc. To, to, jako, to nejde, nejde, je nechat, nechat jako dělat si, co chtějí. Prostě to nejsou organizace, které by byly lidumilný. I, I, když se tak snaží tvářit jako v tuhle dobu. Neříkám, že všechny, jo? Hmm. Ale, ale, jádro, jádro je jako koukat se, jak to funguje v přírodě. Jo, to, to, to prostě tam není možný, aby jeden organismus jako převálcoval všechny. Jo, v lese, kdy to les, když roste, tak prostě jsou tam stromy, keře, traviny, d, d, d jo. To je něco, co, co, má nějakou logiku, nějakou strukturu, nějakou uspořádanost a v celý to funguje dohromady, jo. Vemte si, jaký problém jsou jako uměle vysazený smrkový lesy, jo, jako příklad. Tak dlouhou dobu tady přinášeli obživu mnoha lidem, jako po, po desetiletí. No to jo, ale co to udělalo s tou přírodou jako takovou. Rozumím, no, jo. ale ti lidé na začátku to tak hmm. nevnímali. Samozřejmě. No, nevnímali, no, ale důsledky, kůrovec a tyhle ty všechny věci, to je prostě jenom uh, následek. Hmm, hmm. Já jenom si bych tomu mohl, mohl dodat, nebo doplnit, uh, já jsem tady na, před chvílí říkal, že vlastně ekonomie jako hmm. společenská věda, která vychází uh, z přírodních uh, zákonů jo, hmm. Tak je dneska představovaná ty, ty hlavní trendy ekonomický, že vlastně říkají, jako absolutní individualita, skoro bezbřehá individualita, má naprosto neomezený možnosti růstu, zároveň spotřeby, což není pravda. Jen, Jenom jinými slovy, opakuju teďka to, co vlastně řekl Jarda. Jo? Takže dneska je ohýbán na ekonomie jenom pro účely toho, aby prostě se pomáhalo jenom těm vlastně vyvoleným, jo? nebo těm elitám, nebo těm korporacím. Ale vlastně to ubližuje té energetické rovnováze jak, jak v rodině, ve firmě, tak v celé společnosti, tak na celé planetě. To znamená, tam je opravdu potřeba udělat revizi ekonomické teorie z pohledu těch přírodních zákonů, protože Jestliže si vezmeme, že jeden z hlavních motorů té společnosti byla tržní ekonomie, já už jsem to tady možná dva, tři roky zpátky říkal, tak já to jenom zkusím zopakovat jeden motor byla tržní ekonomie uhum. a druhý motor byla postupně vznikající zastupitelská demokracie. Tak jestliže tržní uh, ekonomie je prostě horizontála, kde vedle sebe zhruba stejně silní ekonomický subjekty vytváří soutěž, aby uh, a byly motorem, protože ty přidané hodnoty každého toho subjektu měla svý opodstatnění, tak, tak to byla soutěž. Ale dneska, když se podíváme teda na trh, tak to vůbec není soutěž. A není to vůbec horizontála. Je to všechno zmono, zmonopolizováno a prostě jeden subjekt drží prostě celý trh a ještě drží to v té vertikále. Od zdrojů přes první výrobu druhou výru až po likvidaci, likvidaci odpadů. Tak co, co je na tom jako tržní? Tam není žádný trh. Takže tenhle ten motor je prostě uh, mrtvej, respektive destruktivní. Ale to, co popisujete, je výsledek, ale není to výsledek nějakého přirozeného procesu? Dejme tomu, někomu se daří, skutečně zbohatne, jeho, jeho možnosti se rozšizují, takže, takže vlastně z přirozené podstaty, jako tam, kde, kde, vnímá prostor, tak se, tak se vlastně zvětšuje jeho objem vlivu a, a, a doroste to do toho rozměru, že někomu to pak připadá už jako za hranicí, ale z jeho pohledu je to pořád dám, jako přirozený proces. Rozum, rozumím, rozumím. E, možná, že to tak jako na začátku v těch v tom 18., možná 19. století bylo, ale já dám jeden příklad teďka z nedávné doby. Ano? E, výroba aut. Jo? Jaký auta dneska v rámci bezpečnosti e, máte? Všechno je prostě přes elektroniku a Tesla, aby to všechno jezdilo prostě samovolně. No a Evropská unie řekla, no tak musíme dělat světla, světla reflektory, reflektory do aut a bude to mít takový a takový náležitosti, abychom zajistili bezpečnost občana, řidiče a vyrobili takovou normu, že z 30 výrobců světel to splní pouze čtyři co je na tom trženího? To znamená, úředník to, rozhodl. To, ale nepopisujete tak, jako to je, to je právě vlastně, jako by, to už nepopisujeme ten přirozený růst, ale vlastně naopak jako snahu věci ohýbat a limitovat. To je, já, já, vám na to odpovím, jo, no. protože my jsme samozřejmě tu diskuzi vedli s Honzou. Jo? si možná nepamatuje, nevím, <laughs> je to už tak tři roky, ale otázka je, co je přirozený růst a kde končí, když ano. každý strom neroste do země. Do nebe, do nebe, nebe. pardon, ani do, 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 do země úplně dolů. A to je jednoduchý. Ta odpověď je: ta korporace si nezaslouží existovat nebo růst, pokud začne právě ingerovat do věcí, který, maj, který, maj, který maj, mají řešit občané a skrze své zvolené zástupce. Jo? Pokud začne lobovat, aby prosadila svý zájmy na úkor občanů, tak v tu chvíli se stává tím parazitem. Jo? Pokud ten růst je přirozený a, není tam a nenutí tu korporaci jako ovlivňovat chování, tak je to v pořádku. Takže ta hranice je tady. Jo? To znamená, nemluvíme o, o firmách, které třeba v Čes, České republice existují. Jo? Tam, tam jich moc není jo? a většinou jsou to nějaká šedá zóna, jako nějaký korupce a takovéhle věci. Běžná firma, která tady vznikla z nuly v 90. letech a dneska dělá třeba miliardové obraty, tak to o těchhle nemluvíme. Tak to jo, jsou ten, pořád ještě malý ryby třeba většinou. Třeba americké Amazon. Jako když to jo, uděláme. ale, ale ten, ten, moment, jako kdy začne škodit společnosti, je, když začne ovlivňovat třeba zákon přes lobbying, ve svůj prospěch, principiálně, vždycky korporace bude ovlivňovat uh, ve svůj prospěch proti, proti konkurentům. Jo. A to je to, co je, to, to je to škodlivé. Takže tenhle moment je ten, kde, kde se to musí zastavit. Ale to je samozřejmě jako zajímavé téma, které jako by mohlo přivést mnoho dalších lidí, kteří budou jako uvažovat o tom, kde je ten limit toho zastavení a jakým způsobem ten proces nastavit, protože vidíme teď i v Americe něco podobného probíhá. Tuším, že tam nějaké limity nastavené byly. Už jsme o tom hovořili s Marianem Kechliberem, že dokonce už v dřívějších dobách, myslím, kdy vznikaly korporátní firmy přistavení té, té Železnice. Pacifické železnice, tak, tak, tak vlastně také tam proběhly zákony, které to limitovaly. Je to otazník, jestli, jestli nějaký organismus, který se samoreguluje ve vesmíru. No. Všechny. No. Všechno, všechno je právě podléhá těm uh, zákonům toho přirozeného řádu a to je to, co vlastně my v rámci hnutí uh, zviditelňujeme, nebo snažíme se zviditelňovat. a to je právě to je něco jako jednotky SI jo? prostě vy tím můžete měřit a umíte říct, co ve společnosti na každé úrovni, prostě, jestli to je pro rodinu, firmu, společnost, region, cel, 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 celý, celý trh, jestli to uh, pomáhá, nebo komu to pomáhá, u koho zůstávají výhody, respektive jestli to někoho neblokuje. A v případě, že. A to se to se děje, to se, může, to se může dít, ale musí být přirozená reakce. A to je to, co říkal Jarda, musí být přirozená reakce z trhu ale ne, že ji rozhodne úředník, pane bože. Uh -huh. Jo? Já vás všechny ochráním. Já vás tady všechny ochráním, tím se mi zvedne auta, cena auta o, o 30% a vyhodím a dám výhodu čtyřem firmám ze 30. No to není trh přeci. To je opak. Tak... Jo, to je destrukce, to je blok. Tak, já ještě analogii, jo, možná, možná jako Honza tady mluví lidském těle nebo o těle jako takovým. No, to neví. co teď co teď vidíme, co ty korporace dělají, je že třeba, když se věneme že kyslíky energie, která se rozvádí v lidský, ří, řízení toho potřeby kyslíku, jako v lidském těle, kdy to je geniální. Když jako sedíte u stolu, myslíte, tak ho jde víc do mozku, když běžíte, tak samozřejmě do svalů nohou, jo, a tak dále. Ta, ale žádná buňka netrpí, když dýcháte normálně, nedostatkem kyslíku. Uh -huh. Protože ten systém je vyladěný a funguje. 80 nebo 100 let u někoho, jo. Mohl by i dýl, a to je jiný téma. Uh -huh. a uh, a o tohle jde. Jo? V tuhle chvíli ta společnost funguje tak, že existuje spousta periferií, jako v tkání, když to převedu na to lidské tělo, který trpí nedostatkem kyslíku, živin a tak dále. A tak dále. Produkují toxíny z toho důvodu, jo? A, ale nějaká, nějaký orgány, třeba mozek, řekněme, jako, sto, jako profituje víc, než, než, víc než potřebuje a, ne, ne, a víc, než mu přísluší. Hmm. Tohle je ta nemoc. Takhle vypadá. A když to převedeme do společnosti, tak máte jako dojem, že v dnešní době jako lidé jsou, jako by, kteří by měli uškracený ten kyslík jako v tom svém působení, jako že jsou vyloženi, tlačení jako by tlačeni do nějakých nekomfortních podmínek, jako, jako byli, dejme tomu, na konci 19. století, že, že neměli práci a podobně. Hmm. To je, jako všechno je relativní samozřejmě, ale ty nůžky se rozvírají a tady jde o jinou věc a to je ten, ten trend a ten trend je neúprostný. Ty, ty nejbohatší bohatnou, ty, ty chudí, jako samozřejmě, jako v České republice, v podmínkách České republiky, eh, jako sam, je, to není tak děsivý. Nicméně máme tady přes milion exekucí, já nevím, nebo, ex, nebo exekuovaných lidí, ale exekucí je možná to ještě je víc. A... asi nemohou. Ne? No, za to, kdo vytvořil ty podmínky? Víte, jak, jak, jak se privatizovali exekutoři? Víte, kdo byl zatím, kdo na tom vydělává miliardy ročně? Jo? No, tak... jaký, jaký, jaký nesmyslný poplatky se tam platějí jako srovnání vůči jiným zemím? Jako kolem toho je spousta jako dokumentace, jo? to se dá nastudovat. Jo? To, je, to, je, to, je, to je jeden z příkladů toho, jak vlastně eh, obrat chudý lidi. Jo, ještě víc. Ale jo. na druhou stranu to je 9 milionů lidí, kteří s tím problém nemají. No to jo, ale to jako, co vám říká, jako když vám nebude fungovat levá ruka, protože třeba máte málo kyslíku, jedna desetina těla. Budete v pohodě? No samozřejmě, že ne, ale teď je otázka, jako co je příčinou to, toho, jako toho stavu? No, to, tou příčinou je speciálně vytvářený podmínky jenom pro určitý skupiny. To znamená, tak jak jsme tady říkali, že dlouhodobě byly vytvářeny podmínky pro to, aby měly výhody jenom určité skupiny, určité korporace, a dostalo nás to na jednotku intenzivní péče, a oni už s tím globálně nevědí, co dělat, protože ta globální ekonomika se za, zači, začala zastavovat. Pro, proto tady máme různé ty ekonomické vytváření, ekonomické krize. Ano, ale já eh, možná. Prostě to je velmi široký téma. Jenom chci říct, že proto, abychom vyléčili tu společnost, tak to musíme umět měřit, musíme umět zjistit, kde a z jakých důvodů vznikají ty bloky a pak prostě vytvářet podmínky ze spoda. Teď si jenom vezměme, jak dneska jsou tvořený zákony. Evropská unie dneska něco vymyslí, řekne, teďka, to je, to je dnes a denně, vláda vezme, podívá se na to, co musí udělat, zavolá s přátelenou právní firmu, lobbysti řeknou, napíšeme tak, jak to má být, případně samozřejmě s výhodami pro toho a pro toho, tak jak jsem tady dával ten příklad před chvílí, pár neziskovek nebo řekněme nějakých přidružených svazů to schválí a, a předloží to do parlamentu a parlament to schválí. Kde je to? tam občan, kde je tam firma, kde je tam prostě společnost, která by to zkontrolovala. Není, všechno je to centralisticky řízený, takže je to stejný jako na té jednotce intenzivní péče. Ano, a par, par, pardon, mhm. ještě mám jenom jen řeknu jednu věc. V, v roce, řekněme 20, 2001-2003 uh, jsem dělal v chemické firmě a dodávali jsme povrchové úpravy. Jo? můžu dneska už jmenovat firma, už dávno to není ta firma, která to je dneska, železárny drátum nebo humín majitelem byla Forest Bank, to všechno dneska je padlí. A já jsem měl domluvený o tom, že máme lepší ceny ve stejné kvalitě jako Henkel. Všichni, všichni, management říkal ano, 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 máme vyzkoušený, pojďme do toho. Za třetinový ceny. Přijel jsem, říkáme, tak podepisujeme smlouvu a ředitel železáren Drátoven Bohu říká, hele, já se omlouvám, ale Forest Banka řekla, majitel řekla ne. A já říkám, a jako jim nejde o ekonomiku? Říkám, no jo, ale Henkel jim dal za 3 miliony čističku. Kde je tam trh? Henkel si prostě dělá a tyhle ty velké korporace prostě si můžou dělat, co chtějí. Takže my musíme vytvářet podmínky pro to, abychom pacienta uzdravovali a ne abychom ho drželi na jednotce intenzivní péče. O ničem jiném se nebavíme. Pár jiných čísel. V evropském parlamentu sedí nějak přes 500 poslanců, že europoslanců. Registrovaných lobbystů je na jednoho poslance asi 20 v Bruseli. Jo? Jaký platy berou ty, ty, ty registrovaní lobbysti. Jo? Jaký zájmy hájí. Uvádí se, že kolem 90 95% předpisů a zákonů, který produkuje Evropská komise a Evropský parlament, jsou dílem právě těchto lobistů. A to, co žijeme, je ten důsledek. Jo? To je to je, řeknu příklad, nemůžete říct, že třezalka pomáhá, teď, teď fakt nevím na co, jo, Já nejsem bylinkář. Jo. To, to, tohle zdravotní tvrzení, který bylo stovky let platný, tak najednou nesmíte uvíz, uvíz na třezalkovým čaji. Je to, je to správně, jako aby farma korporace jako prodávali víc svých jako a to je jenom jeden z mnoha mnoha případů. Mohli bychom se bavit o semenech. Jo? Společnost Monsanto, jedna z největších korporací na světě. Jo? Dneska s Bayerem společně. Jo? E, proč, proč existují zákony, že, že nesmíte pěstovat vlastní semena si? Víte, víte vůbec o tom, že to nejde? Že porušujete zákon, když si, když pěstujete něco na semena? Prostě to je monopolizace. Oni nás chtějí zbavit to, aby jsme si sami mohli vyrobit jídlo. Jo, A takhle bych mohl pokračovat. Hmm. Takových příkladů je fakt hodně. Dobře. Napadá mě k tomu ještě obraz, když se vrátíme zpátky do nějakých 20. 30. let toho minulého století a vezmeme firmu Baťa, a tak ona také rostla a vlastně se rodila do nějakého korporátního systému, protože z původních e, jako výrobních závodů na boty e, vznikly výrobní závody na výrobu pneumatik, všeho, co, co bylo z gumy. E, posleze se k tomu přidalo letectví, filmový průmysl, e, mnoho a mnoho dalších reklamní průmysl, stavebnictví. E, jak se díváte na to? Nebyl nebylo to už tedy taky jako někdo, kdo by potřeboval vzít jako trochu přes prsty, aby nerost moc? To není, to, pořád to není to meritum věci. To nejde o to, jak roste moc a v jakém směru. Ať roste, ale ať roste organicky a ať roste v souladu jako s tím, aby ta společnost fungovala. On přece napsal krásnou knihu já nevím, Země pro 40 milionů lidí, nebo Průmyslové. To byl svůj bratr. A tak ta druhá kniha, kterou já mám doma, kterou jsem dostal darem vázenou v kůži, a to je, to je Průmyslové město. Tam je, tam je popsaný, jak vlastně to má fungovat. To byl vizionář, to nebyl to nebyl korporátník v pravém slova smyslu, protože když jste fyzická osoba, která vlastní nějakou firmu, tak většinou se chováte e, trošku jinak, než když je to anonymní korporace, která, jako, která je řízená přes zisk nějakým, nějakými fondy, který zase jsou řízený přezisk a tam tam pak ta morálka a etika a tyhle ty všechny věci jako jdou, jdou v ní vědč, jo. Já bych všem posluchačům doporučoval najít si na Google nebo možná na Ulož, to nevím, kde to je, já jsem to někde stáhnul, ale to už je tak 10 let minimálně, film, který se jmenuje Korporace, Corporations. Vím, vím, že to byly dva díly uh -huh. a e, tam jsou velmi zajímavé informace, o kterých dneska nikdo neví. Jo? První, před rokem 1913, když byla v Americe vytvořena federální, federální rezervní systém no. FED, jo, tak jako nic taky neexistovala centrální banka. Ty peníze se tvořily uh, přirozeným způsobem a žádná inflace nebyla prvních, já nevím kolik let, sto let jako ve Spojených státech. První poznámka. Druhá poznámka, uh, v zákonech Spojených států, možná v ústavě, nevím, bylo zakomponováno, že každá organizace ekonomicky působící může vzniknout pouze na dobu určitou a za konkrétním účelem, a jejími vlastníky můžou být pouze fyzické, fyzické osoby. Nemohlo tenkrát platit, že firma vlastní firmu. Uh -huh. To bylo jako geniální. Jo? Do té doby všechno fungovalo. A víte, víte jak, to, jak to změnili? Když zrušili otroctví a Černoši měli právo na život, tak bylo nějakých 350, a teď mě neberte do slova, asi to číslo přesně nepamatuju, soudních procesů, který jako využívali toho dodatku ústavy, který se týkal jako ochrany života Černošského obyvatelstva. Ale přes 200, já nevím, 270, 280 z nich se netýkalo nějakých černochů, ale firem. A právníci řekli, že když má právo na život černoch, tak má právo na život firma. A může se dělat, co chce. A má požívat stejné svobody jako občan. Mm -hmm. jo? Ty, ty, kdo zakládali tu ústavu, ty, ehm, jak se jim říkalo, otcové zakladatelé, tak věděli, co činili. Jo? Ale tohle, tohle už se nedozvíte dneska. O to se neučí ve školách, jako tohle informace. Jo? A v tomhle filmu je to krásně celý popsaný, takže doporučuji najít poslechnout si. Existuje s českýma titulkama. Já bych jenom doplnil to, že v momentě, kdy eh, ekonomika firmy takzvaně privatizují stát, to znamená kupují si a ovlivňují ty podmínky, tak to je to, co vlastně, o čem se bavíme. Prostě není to přirozený vývoj. Je to prostě všechno manipulováno. Hmm. Často to za sebe vnímám jako přirozený proces, protože když byste byl v roli těch lidí, kteří mají ten dosah te, toho korporátního vlivu, tak samozřejmě člověk to vidí svoji optiku a snaží se sledovat nějaké své cíle, které častokrát může považovat i za, za jako vizionářské nebo... Tomu rozumím. To je v pořádku, že ty tendence budou všichni, vždycky ale musí tam být nějaký přirozený kontrolní mechanismus. Na každou akci přichází reakce a buď ta reakce podporuje tu věc, protože je prostě dobrá pro většinu, a nebo ta většina musí říct, hele, tohle není dobrý, protože to ubližuje, dělá to blok a v tom případě ta reakce je kontrolním mechanismem. Takže v momentě, kdy říkáme, prosím vás, tohle to ubližuje a přivádí to společnost na jednotku intenzivní péče, tak pro boha, proč to budeme ty podmínky vytvářet? Tak to vraťte, aby se ta společnost mohla uzdravit. Mm -hmm. Dobře, pánové, ať, ať se posuneme dál. Ne, ne, nevnímáte to, že... Hmm že ta společnost stůně jako nejenom jako tady z těch vlivů, o kterých se bavíme, ale především v tom, že, že jako zůstává pořád jako v jakémsi konzumním nastavení, že to je, že to je vlastně příčinou i každého jednotlivého člověka, který je součástí té společnosti, jeho nějaký vnitřní snahy o růst osobnostní nějakou nějaký posun nebo prostě vnitřní motivaci k tomu, aby, aby dokázal nalézt ten, to, to, své místo na slunci jako v, těch, v těch regulacích, těch zákonitostí, o kterých tady hovoříme. Víte, to je krásná úvaha, kterou kdyby tady seděl s náma Jarda Škvařil, který ho známe společně, tím toho zdravím, hmm. tak by na to odpověděl takhle. ano, ale problém je, že příliš velký důraz je, v, je dáván právě na ten, na ten ekonomický, spotřební, konzumní rozvoj, ale kde, kde je psychický, duchovní, a nevím, jaký, jaký je rozvoj člověka. Ta, ta rovnovážná společnost, jak on to nazývá, je postavená na tom, že jako daleko víc energie, času věnujeme jako tomu osobnímu růstu, než jako těm konzumním aspektům. Jo? A to, jako to že, že takhle jsme vychovaní vychovaný a ideologicky zmanipulovaný, je důsledek toho, té společnosti, ve které žijeme. To není normální stav člověka, Tohle Normální je to, to rovnovážný, který jsem popsal před chvilkou. Tohle je jako určitý exces, který vlastně vzniknul právě v tom novou věku, když jsme zapomněli na toho Boha. Uh -huh. jo? A není to vůbec přirozený a n není to zboží dílný, když to řeknu takto. Jo? Uh -huh. A e, to, že jsme tomu podlehli, logicky jsme tomu podlehli, protože to je lákavý. Jo? Je to snadný. Jo? Je, to, je to něco, co jako droga svým způsobem. Jo? Protože samozřejmě je fajn jako zaletět si s vlastním letadlem někam jako k moři na víkend, jo? když na to máte. Jo, to, to je samozřejmě jako paráda, že? Hm. ale za jakou cenu? Takže, takže, takže to, je, to je ten ten moment, že e, ta změna těch podmínek sama o sobě jako nestačí, pokud jako nezměníme hodnoty. Jo, nez, ne, nezmíně, nezmíně to, co je pro člověka důležitý, že, že jsou důležité vztahy. Jo? A kdybych to zobecnil, tak Rudolf Steiner e, napsal jako krásné knihy, a teď nevím, v z nich to je, ta základní myšlenka, že samozřejmě, e, jak se ta lidská společnost vyvíjí, tak on to nazývá, že se vyvíjí různý typy duší. A tu duše mystická, logická, nevím jaká. A teď, teď, se, teď jsme v etapě, kdy se vrcholí rozvoj duše individuální. Jo? Takže to má, jako je to svým způsobem logický. Ale to, co říká, je, že, že a ponesou to slované, podle Rudolfa Steinera, už sto let zpátky to psal, že jo? je, že se bude rozvíjet jako duše, která bude už jako individualizovaná, ale dobrovolně bude spolupracovat s ostatními. A nebude parazitovat, jo? Jako, to je to jako to celé se dá schrnout, celá ta dnešní hodinová diskuse se dá schrnout do slova parazitická společnost, jo? jako jestliže, když, když, když svoboda končí tam, kde začíná svoboda druhého, to znamená, pokud se přestaneme chovat paraziticky, tak jsme, tak jsme správně jo? a o tom celý, celý mluvíme, jo? jako potřebujeme neparazitickou společnost společnost spolupráce. Možná bych tomu jenom dodal to, že jenom potvrdím slova Jardy, v momentě, kdy substituujete, prostě nahrazujete prostě nějaký rozvoj svůj vlastní jenom prostě spotředním zbožím, jo? protože vás vlastně jako vzory a vývoj a, prostě ty, ty, ty hodnoty, které se bohužel jako ničej, společnosti, tak uh, prostě uh, tam nemáte to, co, to, co Jarda řekl. Uh, ten uh, blokuje to vlastně ten vývoj toho člověka uh, vlastně v těch omočních a mentálních rovinách. Jo? Prostě je potřeba, protože my jsme tou trojností, my máme prostě mysl, emoce a tělo a v momentě, kdy mi prostě tu energii vlastně rvu jenom do jednoho nebo převažuje ta nerovnováha do toho spotřebního zboží, do té zábavy, protože hledám štěstí a tak dále, já ho v té hmotě ho nikdo nenajde. Nikdo nenajde v té spotřební, v té v poptávce, v té spotřebě ale všichni to v rámci tak, státu dělají že to je druhá no, letadlem jako na tu No, dobře, ano, ale... <laughs> <Druze> štěstí <najdete? laughs> Tak, jo. Takže tam je to náhrada a, tudí, a to nevyvíjí, to vlastně neposouvá to, toho člověka dál, jo. A jinými slovy, jestliže v tomhle okamžiku uh, ležíme na té jednoce intenzivní péče, ještě je to vyeskalované prostě touhletou covidovou krizí, která ještě jako dlouho, dlouho se vyvine potom do, do ekonomické krize, to jako s, o tom se nemluví, uh, tak my se musíme vrátit prostě od té bezbřehý spotřeby opravdu k tomu, abychom pečlivě vážili podmínky, které prostě si budeme vytvářet. Hmm. Dobře, pánové, to, co se tady bavíme, tak se dá říct, že mnoho, mnoho potenciálních voličů vidí třeba, že přináší nové strany, já nevím, typu pirátské strany a podobně, že, že za tím jejich programem vidí něco podobného, o čem tady hovoříme. Kde, kde by měl volič hledat nějakou tu tenkou linii toho, kde, kde, kde to vnímat, že, že ty nové myšlenky, které se tam objevují, tak, tak jako rezonují s tím celkem toho vesmíru a, nebo všeho míra, kde už jsou jako naopak jako posunuté někam jinam. E, Prej se nemá říkat, že když redaktor dává dobré otázky, a tahle otázka je geniální, jde úplně na podstatu věci. E, protože jestli v tom slyšíte pirátský program, tak to je velmi e, zajímavý v tom smyslu, já jsem, tuhle diskuzi jsme vedli před nějakou dobou s Tondou baudišem. a když jsme, když jsme se o tom bavili asi hodinu, teď fakt na to nemáme tolik času, tak on, vlast, on se plácnu do čela takový ten aha efekt a říká, no jo, aha, ono jde vlastně o ten záměr. Ono to může vypadat podobně, ale eh, co je záměrem a kdo stojí za piráty? Jo? Jakou společnost vlastně chtějí vybudovat? Tu kontrolovanou, tu čínu jo, s těma kreditníma systémama, s tím otosobněním, s, s tou individualizací, kdy nikdo na nikoho se nemůže spolehnout. Jo. To, je všechno, to jsou všechny ty genderový kulturní marxismus a prostě to všechno, co rozkládá rodiny, rody, stát národní, jo. Tohle je, tohle je ten síl, vytvořit tu individualizovanou společnost. A to vyčítáte z toho programu jejich, to tam jako je, nebo to je za tím programem? To je za tím programem a to je potřeba vidět. Jo? A není to, jako ta pravda neleží jako jako na povrchu přece, jako je potřeba o tom přemýšlet. Jo? A, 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 a co byste a z nějakých poradil indicí? teda voličům, jako kde to mají hledat nebo číst, nebo vnímat, <laughs> nebo zachytit? Uh, no... Uh, <laughs> To je, to je do, jako dobrá otázka. Já se tím zabývám léta, uh, jsem asi do, docela dobrý analytik, nechci se chlubit. <laughs> uh, Takže živíte se tím? Ž, živím se tím a uh, já to tam prostě vidím. Uh -huh. jo? A vlastně neumím ani popsat teď nějak rychle, jak k jak těmhle závěrům uh, jsem dospěl. Protože ještě v roce 2017 nám Piráti připadali, že jsou nám vlastně blízko, jako programově. Jo? Ano, ano. A a svým způsobem to tak navenek může vypadat, ale je to velmi povrchní pohled. Jo? Právě proto, že jako jejich za, jej, oni slouží těm globálním elitám a jejich cílem je vytvoření totalitní společnosti. Jo? Přes všechny ty, ty jako krásné řeči. Jo? Protože eh, oni, to, to jsou ty polopravdy, které eh, jako se vydávají za pravdy. To je, je pravda, že prostě ekologie je v mnoha ohledech jako velký problém. Jo? Je, je, pravda, že prostě půda je vyčerpaná, je pravda, že voda je znečištěná. Jo? To jsou všechno pravdy. Jo? A oni to vemou, tedy ty, tady ty elementární pravdy, a nějak je vohnou a navrhnou řešení, které ale povede k centralistickému řízení, který pak bude jako mocensky zneužitý. Jo? Když to my vedeme, jako, nebo náš program je postavený na decentralizaci a odpovědnosti těch decentralizovaných systémů. Jo? To je ten základní rozdíl. Jo? I komunisti jako můžou vypadat třeba v mnoha ohledech, v některých bodech jako podobně. Ale to, je, to jsou všechno staré struktury, které jdou centralistickým způsobem, chtějí řídit svět. Jo? Ano, ano. Ne, a my jdeme decentralizovaně. My nabízíme decentralizaci a odpovědnost jednotlivců, rodin, firem, oblastí, jebo obcí a tak dále. Mm -hmm. Jestli se konkrétně ptáme na ty Piráty, tak uh, samozřejmě občanům... Naškoda, že tu nemáme žádného pro, o, no, zástupce, aby nám tady ne, oponoval. Ale, uh, m, já zkusím uvést tři příklady. Ale bohužel pro občana v podstatě velmi těžce zachytitelné. Ale například, když tady několik, já nevím, kolik to je let zpátky byla prosuzovaná ta Istanbulská úmluva, uh -huh. pro těch, které jsme brojili, protože prostě většinu těch věcí máme prostě zajištěnou trestním právem, leč přesto prostě byla prosazovaná. A my jsme psali všem parlamentním, vládním i, i opozičním poslancům a říkali jsme, že je potřeba si o tom popovídat a že jsme na to připravení, abychom jim to vysvětlili. Mm -hmm. Všichni reagovali, od komunistů až po prostě pra, pravi, pravicové strany. Reagovali i piráti, ale ty řekli, prosím vás, my se nebudeme s vámi o ničem bavit, my to máme jasně daný z centrál, evropský centrály. Jinými slovy, řekli, nás český občan nezajímá. My tady hájíme zájmy Evropy. Druhý příklad. Digitalizace. Piráti říkali, musíme prostě digitalizovat. A teďka, z 6 6.6. jsem v televizi říkal, první věc, proč digitalizace? Já z datové schránky udělám všechno a nemusím víc prostě ze svý kanceláře. K čemu potřebuju digitalizaci? Je to proto, aby občan kontroloval stát, no tak to by bylo hezký, to by bylo dobrý, ale nikdo nikdy neřekl, v jaké podobě a jaký všechny služby by to měly být, a nebo je to proto, aby stát kontroloval občana. Jo? A bohužel piráti mají připravený řadu věcí v rámci digitalizace, které jsou velmi, ale velmi nebezpečné, nechci říct, že jsou redistribuční v určitých slovu, v určitém slova smyslu. Uhum. A třetí příklad je, že v momentě tam, kde sedí na magistrátech Piráti a obsazují určité funkce jako do nemocnic a tak dále, na posty třeba ředitelů. Tak normálně oficiálně mají v podmínkách, že musí být člen kandidátem členem Pirátské strany. To už myslím, jsem tady někdy bylo, že musíte mít stranickou knížku, abyste se mohlo stát, dostat na nějakou funkci. Takže to jsou Piráti. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. No a um, když se na to podíváme tak, že optikou toho dnešního voliče víceméně ty blížící se volby budou jakýmsi jakoby potržením a sečtením plusů a minusů té doby těch předchozích nebo teď současných dvou let, jak, jak jako li, mnoho lidí vidí kriticky, částečně i uprávněně to, co se dělo a děje okolo, okolo vlastně toho reagování státu a těch institucí, které jsou zodpovědné za stav tady v zemi v čase koronavirové pandémie, tak... Neskrývá se v tom to, že, že lidé soustředí pozornost v těch volbách na toto a u, uteče jim vlastně výhled, který je daleko důležitější směrem do budoucna. Teď myslím právě to, co, o čem se bavíme, to, že, že vlastně tady je to nebezpečí podlehnutí nějaké vizi, eh, rekapitulace minulého, ale ne vizionářsky vnímání toho, co, co přijde. A tím myslím, pardon, jen dodám, že, že, asi to, co jsem slyšel o tom roce 48, že, že, je v tom jakoby podobné, že, že tam se také víceméně ta, ta volická základna nechala ovlivnit tou zkušeností neblahou samozřejmě poste západní Evropy tehdy ve vztahu k Československu a vrhlo všechno, všechno, tu svoji naději jako do, do, na, na, východ jako směrem k Rusku. A jestli, jestli, tam není vlastně teď to, že, že se právě v, té, v, tom vyvážení toho, toho kivadla jako udělá chyba, která bude bolet daleko víc, než, než to teď vypadá. No, Dobrá otázka, zase v tom smyslu. Já, já teda takhle první věc, co řeknu, je, že se bojím té analogie s tím 48. Já nejsem historik a nevím, co se tam třeba dělo krátkodobě. Uh -huh. taky, taky, když už jsem tu historii studoval, tak to ještě bylo jako za doby komunistů, takže se bojím, že tam byly nějaký pokřivený informace nebo, nebo tak ne ty všechny. Volby byly, že jo, ty volby tak byly dále. předtím, samozřejmě no, ten 48. No, no jo, byly, byl ale, ale jako následky No, ale... Ale tyhle analogie se bojím, mm -hmm. už jenom proto, že jsme na konci daleko delšího cyklu jo, historického. A mm, to, co, to, co tam je e, zásadní, že v okamžiku, když jste pacient na Ipce a, a zrovna teda máte fakt vážný problém, jako typu že jako z střeva, nebo co jste řekl, jako příklad, jo, tak neřešíte jako vaší zdravotní kondici zdravého sportovce. Jo, a to, jestli máte škrábnutý koleno, nebo já nevím, jako vás bolí zub, jo? A, tak zub, jako no, člověkem zahýbe. Zahýbe, no dobře, <laughs> ale není, není, to, není to něco, co ohrožuje život. Tak, jo? Tak. A, takže tady to krátkodobí versus dlouhodobí je, je jasný. Jo? A jako z pohledu, z pohledu, toho, jak to vnímá cesta, aspoň teda u těch diskuzí, když tak mě Honza upraví, u kterých jsem byl, tak, tak ty dlouhodobý vize samozřejmě pořád zůstávají na pozadí, ale teď jsme, teď jsme vlastně v krizovém řízení. Jo? Teď ta společnost potřebuje krizový řízení. A to jsou, to, jsou jako to, je, to je to zachránit, co se dá, jo? lidské životy, jo? Jako aby aby fungovaly základní systémy, jo? bezpečnostní, aby, aby, aby stát byl bezpečný, aby lidi mohli chodit na ulici, Tohle všechno aby prostě neskolaboval sociální systém že jo? v té ekonomické krizi, která přijde. to jsou všechno věci, které je potřeba udělat jako prioritně O, tý, o těch dlouhodobých vizích se můžeme bavit potom, jo? protože jako pokud pacient zemře, no, tak jako žádnou dlouhodobý vizi o zdravém sportovci e, jako nenaplníme. Že jo? Uh -huh. jo? Takže i takhle se dá teda na to dívat. Nevím, nevím, jestli to není příliš zúžený pohled na tu vaši širokou otázku. Uh -huh. Ale e, tohle, tohle je podle mě ten klíčový moment. A samozřejmě, když řešíte takovéhle krizové věci, tak... E, všechny ty ideje dlouhý a dlouhodobý jdou stranou. Jako to znamená, nemůžeme povoličí chtít ani, aby, aby reagovali na nějaké jako vznosné myšlenky, které je možné realizovat jako za deset let třeba. Jo, v, tuhle, no, v této no. situaci. Jo, to znamená, my potřebujeme pojmenovat problém, akutní problém a navrhnout řešení. Jo, to, je, to je to, co je potřeba v tuhle chvíli. Rozumím. Dobře, uh, ne. teď. Uh... No, jestli jsem pochopil otázku uh, poradit uh, voličům uh, v případě, že půjdou k volbám, jak vnímají uh, parlamentní potažmo mimo parlamentní scénu. Jo? Ano, ano, přesně tak. Uh, takže uh, nejdřív začnu parlamentní, takže v tomto okamžiku uh, ano, respektive vládní koalice. My říkáme, že to je vlastně lokální levice nebo populisté. Leč když se podíváte, jaké zákony dneska předkládají, a už teďka po třetí předkládali, víme, demonstrovalo se na Malostranském náměstí, dvakrát jim to prostě zatrhli a oni znova po třetí prostě prosadili předložení toho zákona o veřejném zdraví, který byl totálně v rukopisu Evropské unie. Uh -huh. Takže za koho kope populistický? Ano, jo? Hmm. takže asi je zřejmě vydíraný e, toto hnutí a, a vyloženě prostě pracuje pro evropské evropský struktury, respektive proti občanům e, České republiky. E, když se podíváme na Piráty a Stán, tak e, to jsme se tady snažili před chvíli vysvětlit, že vlastně e, rozhoduje Evropská centrála a když se podíváme na ten program, tak z, z našeho pohledu je to e, globální extrémní levice. Jo, protože když se podíváte na zdanění a, a prostě jejich program, tak je to vlastně levicově, lev, levicově orientovaný uh, uskupení. Mm -hmm. um, a když bychom tam teda hladili nějak, když už teda rozdělujeme pravici a levici, když to je dneska uh, trošku jinak, uh, tak bychom hledali, že pravice by měla být prostě konzervativní, ale spolu, uh, když teda použijeme prostě tu koalice těch třech. Uh, tak ta v, v, trvale vykládá jak liberální, neoliberální a víme, že jako trvale kope za Evropskou unii. Takže zase ne, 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 nevytváří podmínky pro občana České republiky. Jediný, kdo tam uh, chránil a bránil, byl teda, bylo SPD a byla trikolora uh, například u tohohle toho zákona uh, a ale to je parlamentní a teď když se podíváte na mimo parlamentní, tak tam je to ještě větší jako chaos. Uh -huh. leč už se to začíná pomalu tříbit, protože už jako do voleb, respektive do podání kandidátek už zase není tolik času. Dobře, tak uvidíme. Tak určitě se do té doby ještě sejdeme a budeme o tom hovořit, protože si myslím, že je dobré posluchačům zprostředkovat určitý pohled, který možná ne každý má k dispozici, aby si ujasnil a poskládal věci. Takže za to vám platí, pánové, dík. K tomu stavu, který teď vlastně je a děje se celosvětově. Uh, vy jste o tom tuším Jaroslav hovořil na začátku, že jsme vlastně, uh, ten, jeden z vás o tom hovořil, že jsme jakoby nevím, znamnou veličinou v tom celkovém směřování toho světa, leč ta, ta kapka může být uh, tím, tím zásadním. Jak si to má převzít uh, ještě v tom svém nějakém osobním rozměru posluchač, který nás teď poslouchá, nebo ze záznamu nás bude poslouchat, uh, jak, se, jak, se, jak, může za sebe on vnímat teď tu svoji sílu té své kapky nebo molekuly vody, která může hrát tu důležitou roli jako v tom svém přístupu k životu nebo k tomu, co, co může udělat pro to, aby se to překlopilo správným směrem. <laughs> Vždycky na konci kladete stejné otázky nebo velmi podobné, které vedou ke stejným závěrům, tak nech každý dělá to, co cítí, že je správně. Jo? Pokud, pokud má určité nutkání, pokud poslouchá sám sebe, svoje vnitřní já, nebo jak to nazveme, nebo i svůj mysl, to je v pořádku samozřejmě, tak, tak Ať, ať ať jde demonstrovat, ať jde protestovat, ať píše poslancům, cokoliv z toho je v pořádku, jo. je v pořádku nic nedělat a vizualizovat si lepší společnost. Jo. I, I to to má vliv, jako protože to samozřejmě mění to, kole, mění to kolektivní vědomí. Takže, takže nejhorší je strach, nejhorší je pasivita. Jo. Konejme, co umíme, jo každý dostal v tuhle chvíli tolik energie a tolik možností, aby mohl tu změnu ne způsobit, ale přidat svou část tomu, aby ta změna proběhla. Spolu přivodit. hezký slovo. <laughs> tak. Takže o tom to je. Jako, ještě, ještě, jedna úvaha, možná jsem ji zase tady už říkal. Ta společnost v tuhle chvíli je rozdělena do třech skupin. Ano, ne a nevím. Jo, a ten, de, de, Ano, je, je, že třeba chci teda ten svět nové spolupráce, ne je teda chci žít v tom starém světě, tyhle dvě skupiny jsou jasný a nic s nima neudělat a nemá smysl je, to měnit. Jo? Jsou na kraji ani, ani mě těch polarit. Tak, mm. no ale je to dohromady, to bude minimálně 40, spíš 50, 60 populace. Mm -hmm. A jde o tu skupinu, nevím. A o tu se teď hraje, o tu, o tu, o tu ta temná a světlá strana vlastně jako vede, vede tu, nechci říkat souboj, protože to není souboj, ale, ale o to, o to o tohle se hraje. Mm -hmm. takže, takže pokud někdo neví, tak naší povinností, když si ten člověk řekne o radu, tak mu říct svůj názor a pomoct mu v tom rozhodnutí, správným samozřejmě z našeho pohledu. Mm -hmm. jo? Ale je to jenom náš pohled subjektivní, to je v pořádku. Určitě, samozřejmě. To taky potřeba vždycky brát, že to, co tady zaznívá, tak jsou vlastně zástupné myšlenky nás jako jednotlivců a nikdo si neklade nárok na to, aby, aby to bylo bráno jako, jako nějaké dogma. Možná by, já bych tomu možná dodal jenom to, že když se podíváme na chování jednotlivých těch zemí v rámci Evropské unie, tak by Evropaně říkají, a proč teda ty, ta střední a východní Evropa, proč oni jsou taky oportunistický, proč prostě oni jako neberou to, my tady jako děláme sami dobré sociální věci. No oni neprošli tou zkušeností té 40-leté totality, a my jsme tady ještě pořád ti, kteří si to pamatujem a máme vytříbený čidla na všechny tyhle ty manipulace a diktátorský prostě choutky. A proto se bráníme, proto se nám to nelíbí. Ano. Leč bohužel Lisabon byl podepsaný tak, jak byl podepsaný. My teďka teda rozhodujeme a jenom potvrdím slovo Jardy, že bych požádal opravdu, aby se lidé nejen zamysleli, ale vcítili do toho, aby se nenechali vy, vystrašit a aby nevolili ze zla menšího nebo většího to menší zlo, když vědí, že to je zlo pro Boha. Uhum. To se nezmění. Prostě je nesmysl volit piráty, ano, ani, ani prostě opravárenský prostě spolu, protože nekopou za zájmy těch našich občanů. Ať se zamyslí a volí opravdu srdcem. Ať, ať přemýšlí na tom, kdo může vytvářet ty podmínky. Uhum, uhum. To je samozřejmě velké téma a určitě, jak jsem říkal, se k němu dostaneme v nějaké další naší debatě, která bude zase asi zhruba za měsíc, takže budu velmi rád, když. Přestože už budou běžet prázdniny naplno, doufejme, že, že, že nějak poběží, <laughs> Ž, že přijdete a že, že budeme moci hovořit o tom, co se děje. Určitě rád. Pánové, děkuji vám za váš čas, že jste dorazili, děkuji za vaše slova, za vaše myšlenky a věřím, že našim posluchačům to přineslo zase určité nějaké záchvěvy k tomu, aby se zamysleli nebo přemýšleli a, a případně hledali odpovědi na, na otázky, které z toho vyplývají. Takže my děkujeme za pozvání, děkuji moc. Děkuji také, děkujeme a těšíme se na příště. <laughs> Pánové, ještě jednou děkuji. E, milé... Posluchačky, milí posluchači, to je úplně vše v dnešním vysílání Pražského studia Radio Bohemia. Já jsem nesmírně rád, pokud jste nás poslouchali přes to veliké teplo, které panuje venku naživo, anebo pokud si nás pustíte v nějakém chladnějším čase večera nebo noci v blízkých dnech. Takže za vše vám děkujeme. Samozřejmě pokud nám pošlete na náš provoz nějaké příspěvky, budeme také rádi, protože táhnout v dnešní době rádio není nic jednoduchého. Ale nestěžujeme si, budeme za to rádi samozřejmě. A na závěr vám přeji všem, aby se vám dařilo a jak už to tak bývá v rádiu Bohemia, loučíme se s vámi naším sloganem. Věřme, že bude lépe a dělejme věci tak, aby lépe bylo. Krásný večer.